Ahoj všichni a vítám vás u dalšího vlogu tady z Malty. Dneska to bylo opět zajímavé, protože jsme navštívili zdejší akvárium, kde pozor nebyly jenom rybičky, ale i malé medúzky a dokonce i malý žralok. Den jsme samozřejmě nezapomněli ozvláštnit nějakou svačinkou a dnešek byl celkově takový odpočinkový, ale zároveň jsme zase poznali něco nového. Tohle je náš regulérní bordel po ránu, který tu vždycky máme, když někam vyrazíme. Dneska jsem teda nezapomněla natočit naši snídani, tak vás tam pozvu. Jak už jsem minule říkala, bereme si sebou flašky, protože je nám umožněno si načepovat čerstvou vodu právě u snídaně, protože ta z kohoutku není zkrátka pitná. Tady už vystupuji tedy v prvním patře, kde je restaurace, kde máme snídaně a večeře. Opět jsem pro nás vybrala takové místečko, odkud máme krásný výhled i na moře. A dnešní ráno minimálně z mého hlediska bylo ve jménu cereálií a něčeho zdravého, plus samozřejmě zase nesmí chybět káva. Opět tady máte záběry na to, jak si vychutnávám cereálie po ránu. Kdyby zase nějaká firma chtěla spolupráci na cereálie, tak nemám problém, protože mám ráda. Omlouvám se, že neustále tady vám ukazuju výhledy z okýnka naší restaurace, ale já bych to tam asi nedávala, kdyby se mi to nelíbilo. Tady už jsem tedy po snídani a jedu do 4. patra, kde máme náš apartmán, abych si tam odložila věci a nachystala se na náš společný výlet. Opět bylo krásné počasí a já se přiznávám, že minimálně za tu dobu, co tady jsme, tak jsem nikdy nezažila, že by třeba pršelo nebo byla bouřka. Tady jaksi nestíháme a jdeme si to směrem k autobusové zastávce, kde už by dávno měl být autobus, který tam ale ku podivu ještě nestál ani. Co víc, on tam nebyl dalších 15 minut, takže jsme tak nějak pospíchali zbytečně. Jak jsem už říkala, je tady naprostým zvykem, že ten autobus vám přijede třeba i za 30 minut a není úplně vždycky jasné, jestli skutečně na vaší zastávce, kde má původně zastavit, zastaví. Tady jedeme už autobusem konečně směrem k akváriu. Cesta přibližně trvala asi tak půl hodiny. A tady vidíte, kde jsme tak nějak vystoupili, je to zastávka blízko právě toho zmiňovaného akvária. Zároveň všude dokola byly různé zahrádky, což se mi samozřejmě líbilo a proto jsem to tady i natočila. Teď už teda máme zamířeno k maltskému akváriu. Se sestrou jsme museli chvilku počkat, než nám vůbec vydali lístky. A nyní se společně podíváme na prohlídku akvária jako takovou. Akvárium jako takové bylo kdesi v suterénu té dané budovy. V patře bylo jenom promítání, kterého jsme se taky účastnili. A tady se společně můžeme kochat všelijakými rybičkami a i útesy, které tu byly pro nás v expozici připravené. Tady například byla i expozice věnována speciálně podmořskému světu, který je na Gozo, což je ostrov blízko Malty. A zde jsme si prohlíželi podmořský svět, také i s malým žralokem, který tu nad námi proplouval. Součástí expozice samozřejmě byly všelijaké korály a vyvírající plyny z těchto korálů, ale mou pozornost nejvíce uchvátily tyto rybičky. Všude, kudyma jsme procházeli, tak byly i interaktivní tabule s nějakými vysvětlivkami, například ohledně těch daných rybiček, které jsme pozorovali v akváriu. Tady vidíte mě, jak procházím zrovna místností, která byla věnovaná simulaci v ponorce.
Tam se nedalo natáčet, takže tu máte jen tu interaktivní tabuli, která vůbec stála před vchodem do simulované ponorky. A tohle by pravděpodobně měla být atrapa koralového útesu. Radno říci, že součástí expozice nebyly jenom rybičky a žraloci, ale i vodní ještěři. Tady mě vidíte, jak procházím takovým tunýlkem, který byl vytvořený právě do jednoho z akvárií. Tím by celá naše expozice s rybičkami asi byla ukončená a my teďka se přesouváme nahoru do patra, kde bylo promítání. Bylo to opravdu maličké, skoro až soukromé kino, ale za to jsme tam byli jenom my 3, takže celé promítání víceméně bylo tak nějak pro nás. Prezentace byla hlavně o tom, že i Malta má velice zajímavé mořské dno, kde bylo nalezeno mnoho zvláštních předmětů, včetně třeba některých amfor, které jsou staré několik stovek, možná tisíců let. Po promítání jsme už naši expozici úplně ukončili a vyšli jsme směrem před budovu. Musím říct, že ten teplotní skok byl opravdu obrovský. Vemte si, že předtím jsme byli v jakýmsi sklepě a teďka jsme tady na pařáku venku. Já blbá jsem si zapomněla vzít na sebe kšiltovku, takže mě i svítilo sluníčko dost na hlavu a modlila jsem se, abych z toho nedostala úžeh. Tady už kšiltovku mám zpátky na hlavě a rozhodli jsme se, že se stavíme tady v této zmrzlinárně. Musím říct, že ty zmrzlinové porce nebyly vůbec šizené a když jste zmrzlinu ochutnali, opravdu jste pocítili, že se jedná o pravou smetanovou zmrzlinu. Tady už jedeme zase zpátky autobusem k našemu hotýlku. Jelikož mi bylo opravdu velké vedro, tak jsem zase počítala minuty, kdy konečně ten autobus zastaví na naší zastávce. No naštěstí jsem se po asi 30 minutách dočkala a teď už si to mašírujeme směrem k našemu bytečku. Načetli jsme kartu, která nás pustila potom do našeho bytu a jelikož já jsem byla ta, která byla nejvíc spocená celkově z naší party, tak jsem se šla hnedka omejt, co jsem přišla vůbec na pokoj. Jak už říkám po 150. děkujeme za ten větrák, protože je opravdu příjemné, když je všude vedro, mít trošičku provětraný a prochlazený byt. A potom jsem se rozhodla, že si zase budu na balkóně číst, protože jsme neměli moc co dělat. A zároveň jsme byli docela unavení, upřímně. Přiznávám se, že mě opět přepadla melancholická chvilka, protože zrovna já jsem musela na dovolený dostat krámy, ale to jsem trošičku vykompenzovala tím, že jsem si potom dopřála pár minut této jógy. A prosím, nesmějte se mi, já moc dobře vím, že jsem teďka začátečník vůbec s jogou jako takovou a je mi i jasný, že některé pozice zkrátka nedělám úplně správně. Po józe jsem navázala i menší stretching, abych si pořádně protáhla veškeré svaly, které mám upnuté na své kostře. Což jako je fakt, proto se to jmenuje kosterní svalstvo, by the way. Cviky jsem následně zakončila protažením svého krku a krční páteře. To by bylo všechno z dnešní mojí jógy a musím uznat, že mi dost vyhládlo a tak jsme za chvilku i vyrazili rovnou na večeři. Tady jdeme zase směrem k naší restauraci, kde máme vyhlídnuté své oblíbené místo blízko výhledu právě takto na mořskou zátoku. Tady už můžete vidět, jak si dáváme z chutí do nosu. Já jsem si zvolila pro dnešek rýži s hovězím masem a s pečenou paprikou. No a trošičku červeného vínečka k tomu. Asi o 7:30 jsem se rozhodla, že je pravý čas vyrazit na byt. A tady vidíte mě, jak se zkrátka natáčím před zrcadlem.
No a já jsem teďka tady zůstala takto sama na bytečku, protože můj táta s mojí mladší ségrou se rozhodli, že si půjdou zapařit dole na diskotéku. Já jsem moc s nima nechtěla jít, protože zkrátka na to moc nejsem. Ale neříkám nic, byla docela sranda to všechno poslouchat takto z okna. To by pro dnešní video bylo asi úplně všechno. Já doufám, že se vám dnešní díl z akvária líbil. Mějte se hezky a uslyšíme se u nějakého dalšího dílu tady z Malty.